Já vám děkuju za to, že jste si pustili tohle video. Já jsem obyčejný muž a vítám vás u videa, který jsem vám slíbil už minule, a to o tom, proč vlastně jsem 10 dní v karanténě. No a protože toho je opravdu víc, tak jsem si tady udělal poznámky, zase takový jednoduchý scénář. Takže jdem rovnou na to, protože jak říkám, je to hodně. Tak ať to zbytečně natahuju. Takže začneme v pátek 27.11., kdy jsem měl volno, vůbec, absolutně vůbec mi nedocvaklo, že druhý den jdu do práce. No a aby toho nebylo málo, tak ještě jsem měl domluveno, že ráno na 8 hodin povezu jednoho klienta do nemocnice na zubní, jak se mu říká, pohotovost. No a protože jsem si to vůbec neuvědomil, tak jsem šel spát až někde po půlnoci a tak bylo půl jedné a mě to docvaklo, tak jsem se modlil, bože, prosím tě, ať není zítra námraza, zmrzlej sníh, zmrzlej déšť, jo, ať to uřídím, protože, jak všichni víte, já sice řidičák mám, ale nemám auto a jak jistě víte, tak poslední 3 roky jsem jezdil s inkartou 100 po celé republice a vlastně nebylo důvod někam jezdit autem, jo, takže moje trénovanost je velmi, velmi mizivá. Za poslední 3 roky jsem jel všeho všude asi 5x nebo 3x. A v zimě myslím, že vůbec, takže opravdu jako sílano. A v sobotu 28. byla děsná zima, fakt jsem měl strach, mělo být -5, a ono bylo -3 nakonec, ale díky bohu ani nepršelo, ani nesněžilo, takže jsem došel na autobus, autobusem semka. A pak jsem tady se prošel 4 hodiny a to už začínalo tak sichřit. Naštěstí to pak přešlo, díky bohu za to. No a když jsem přišel, tak kolega byl trošku nachcípaný, bylo mu blbě, jo, roušku na sobě a kašlal, jo, nebylo mu úplně super. To bylo domluvený, že on tady zůstane a já prostě s klientem odjíždím, tak mi ještě řekl, hele, já na setkání s klukama nepůjdu, že ráno vždycky máme takový setkání, řekneme si, co kdo v ten den plánuje, hodíme společnou modlitbu, přečteme si něco z Bible a tak dále, takový společný čas. No on říkal, hele, já prostě ranní setkání s nima dělat nebudu, protože fakt jako tam nepůjdu, jsou nachcípaný. Ale mimochodem ve čtvrtek měl denní a to s nima měl ranní večerní setkání, jo. Takže v ten pátek mu bylo už hůř, no a v tu sobotu už to bylo docela síla. No, do nemocnice jsem s klientem dorazil, někde kolem 8, v 10 hodin jsme byli zpátky, kolega honem chvátal na autobus, takže jsme se potkali jenom chvíli tady v kanclu, no. No a najednou bum, 13. hodina a přišla mi SMSka od jiného mýho kolegy, že bych tady měl zůstat na noc, protože Pavel mě nepřijde vystřídat, protože skolaboval a je v nemocnici. A říkám, wow, to není dobrý. Tak jsem se snažil zjistit u šéfů, u dalších, dozvěděl jsem se, že měl kolaps, že ho odvezla sanitka. Tak jsem mu napsal SMSku, že až bude přivědomý a bude fungovat, tak ať dá vědět. A on se někdy k večeru ozval, řekl mi, že už je doma, že už mu je v podstatě skoro dobře. A že vlastně nic moc mu nebylo, jenom nějaká větší rýma, jo. A že přijel domů, pohoda, obědval a najednou lup a prostě vypnul, jo. Upadl do bezvědomí, praštil sebou o stůl, o talíř. Tak ho manželka odvezla do nemocnice, nebo spíš zavolala rychlou, nevím přesně, jak to bylo detaily, ale asi rychlou. Tak mu tam udělali nějaké vyšetření, CTčko, nic se nezjistilo. Samozřejmě mu udělali testy na COVID a s tím, že v sobotu bude vědět výsledky, že ty prvotní testy, myslím, vyšly pozitivně, nejsou si jistý nebo negativně, to je jedno, prostě ty rychlotesty, tam je spolehlivost mizivá. No a že v druhý den, tedy v neděli, se bude vědět výsledky, jestli je COVID plus nebo negativ. No a následně následně v neděli teda mi volal, že je COVID pozitivní. No a tím začala tady vlastně karanténa. Přijel teda druhý kolega, abych tady nebyl sám a od té doby jsme jeli 12. Ale samozřejmě nemůžete jet v kuse, že jo. Musíte si vzít nějaký volno odpočinout, takže nejpozději po 6 dnech musí být volno, aby člověk jako kvůli bezpečnosti práce. No ale vedení mě i kolegovi vyšlo vstříc, který tady přijel, a protože jsme řekli, hele, tak jako já tady budu do pátku nebo do čtvrtku a co potom, jako já pojedu domů, abych někoho nakazil v autobuse nebo
v obchodě nebo v rodině, to fakt ne. No a tak teda šéfové dali hlavy dohromady a řekli, že OK, že tady můžeme zůstat na vlastní riziko, v době tady budeme mít volno, s tím, že vlastně na tu dobu, na ty 2 dny, nebo den a půl, tak nějak nevím přesně, jak to je, myslím 2 dny, nás přišel někdo vystřídat z řad těch, kteří už covidem prošli, měli imunitu. V to doufáme, že mají, že se snad nikdo od nich nenakazil. No, takže po 6 dnech tady přišel nás někdo vystřídat. No a v pondělí se rozjela obrovská byrokracie, jo, řešení, samozřejmě karanténa, boom, takže nikdo tady nemohl chodit tam a zpátky, klienti nemohli nikam jít, nemohli si jít nakoupit, takže bylo potřeba zajistit zásobování, kdo sem bude vozit jídlo, kdo bude jezdit pro nákupy, no prostě hromada věcí a začít pomalu se připravovat na to, že může být někdo covid pozitivní. Během týdne jeden klient ztratil čich a chuť, takže to jsme říkali, OK, tak to už je jasný, prostě on nemá čich a chuť, to je jasný covid. No a v pátek 4., jestli se nepletu, ano, pátek 4. přijeli pánové z covidu, takový hasičský autododávka, taková oranžovo-červená s nápisem COVID Team. Z toho vylezli 2 zakuklenci ve skafandrech, přijeli nám udělat klasický PCR testy s tím, s tou špejlí do nosu, nebo co to je šlaušek, jako není to vůbec nic příjemného, ale hele, žádná hrůza to není, dá se to zvládnout, jo. Akorát říkám, nepříjemný to je, to jako jo. No a čekalo se na výsledky. Výsledky dorazily. A s tím, že ten klient, který prostě byl bez čichu a bez chuti, tak byl covid negativní. OK, nevíme proč. Uvidíme, co ukážou další testy, anebo možná testy, které ukážou, že tím třeba prošel už dříve. Každopádně z těch, kteří neměli žádný příznaky, nebo minimální, tak 2 byly pozitivní. No a v tu chvíli se rozjel obrovský kolotoč všeho možného, což mimochodem teda já a kolega jsme byli covid negativní, takže v pohodě. No a to, co se všechno muselo udat, to je tolik věcí, že jsem si to musel napsat, jo, takže vyčlenit samostatný pokoj pro ty covid pozitivní, ti, co tam byli, vystěhovat do jiných pokojů. Teďkom ty 2, kteří byli pozitivní, tak vystěhovat z těch pokojů, kde jsou, tam to všechno vydesinfikovat, převlíct, jo, samozřejmě v oblekách, v rukavicích, no prostě mazec. Samozřejmě k tomu vyčlenit ještě záchod s koupelnou, jenom čistě pro ně určit, kdo kdy kam má chodit. No a aby toho nebylo málo, tak i nějaký řád, jo, protože samozřejmě ti lidé tady žijou spolu a mají jednu kuchyň, vaří všichni v jedné kuchyni a konkrétně třeba ti 2, myslím, že skoro všichni asi, nevím, jsou tady silní kuřáci, ti 2 teda jsou silní kuřáci, takže chodí i kouřit, protože tady se nesmí kouřit na pokojích, takže aby si mohli zapálit, no a jak? Takže se musou dělat nějaký plán, že když prostě oni jdou kouřit, tak tam nesmí být nikdo jiný. Jo, a všichni musí počkat, až oni dokouří. Jo, teď když oni jdou vařit, tak nějaký čas, v kolik budou vařit, teď všichni musí předtím vypadnout z kuchyně, odnést si svoje věci, co tam mají, jo, aby tam nic nezůstalo, pokud mají něco uvařený, odníst. Jo, teď oni jdou vařit. A samozřejmě, když oni skončijou, tak zase naběhnout tam, vyčistit všechno, vydesinfikovat, jo, zase rukavice, roušky, no prostě komplet výbava. Pootvírat okna, vyvětrat, počkat hodinu a teprve potom, po tom vydesinfikování tam můžou jít ti další, takže jako ten chod to tady celý zpřeházelo, jo, samozřejmě mezi tím měřit teploty, jo, opravdu jako to není nic jednoduchého a já děkuju Bohu za to, že jsem tady s kolegou, který jako, jo, je můj nadřízený a je i velmi dobře organizačně schopný. A taky i po té autoritativní stránce, když ti chlapi některé věci nechtěli akceptovat, protože si z toho dělali srandu z toho covidu, no tak jim prostě dal najevo, že ty roušky prostě nosit budou muset. A pokud se jim to nelíbí, tak můžou se sebrat a jít někam, jo, ale tady prostě budou dodržovat tyhle podmínky, jo, desinfekční gely se jim dali, rukavice, jo, takže prostě opravdu je toho hodně. No a samozřejmě po těch 2 dnech volna jsme zase naskočili s kolegou my do toho provozu
střídači odjeli a doufám, že nikdo nic nechytl, že opravdu jsou imunní a mají tu imunitu díky tomu, že už prodělali covid a nebudou to nikam dál šířit. To už je věc vedení, jak si to udělá, ale i hygiena a co jsem viděl nějaký studie, mluví o tom, že pokud si někdo prošel tím covidem, tak už by to neměl chytit. No a my pokračujeme, takže dneska máme 8. a 28, 29, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dneska jsem tady 11. den v kuse. A samozřejmě mezi tím jsem měl tu pauzu, ale byl jsem tady. A děkuju Bohu za to, že tady je fakt příroda, výhled, jo, pole, vidím tady krásný východ slunce, srnky tady běhají, jo, prostě paráda. Jako být takhle zavřený v paneláku někde, to nechtěl bych opravdu, takže nezávidím všem, co musí být v karanténě někde doma v paneláku ve městě, to musí být hrůza. No, já tady můžu vylézt ven a projít se aspoň na čerstvém vzduchu v přírodě. No a s tím, že je domluveno, že v pátek 11. by měli přijít dělat další testy, takže dejme tomu v sobotu, v neděli bychom měli vidět výsledky a pokud všechno bude OK a nikdo další nebude pozitivní, tak vlastně v pondělí 14. končí karanténa a my končíme taky a přechází se na normální režim. Co teda nebude pozitivní, bude, když to bude pozitivní a když tady byť jeden jediný klient bude pozitivní, protože samozřejmě by naskočil dalších 10 dní a další prostě asi tak ten týden plus minus. Navíc, kdy zase ten člověk by musel jít do toho karanténního pokoje, nebo by se musel vyčlenit potom, kdyby těch lidí bylo víc, další pokoj karanténní. No a my bychom tady asi s kolegou zůstali a zase by nás někdo přišel vystřídat z těch, kteří už si tím prošli a my bychom pokračovali, protože já jako si netroufnu jet někam za rodinou nebo někam prostě, kde bych někoho mohl nakazit. I když teda mě test v pátek řekne, že jsem negativní, ale jestliže někdo další vedle mě bude pozitivní, tak já nemůžu mít jistotu, že jsem to nechytil třeba ve čtvrtek nebo rovnou v ten pátek a že třeba v úterý se to neprojeví, takže bych určitě chtěl tady zůstat do té doby, než bude ta jistota, že se nic nestane. Takže OK, jsem tady, pracuju, odpočívám, střídám se s kolegou, občas nás tady někdo vystřídá. No a uvidíme, kdy to skončí. Teď jsou dva pozitivní, v pátek, když nebude nikdo, tradá, vyhráno, když někdo bude, tak uvidíme. Každopádně bude to nějakých, teď je to 11, takže, a nevím, asi 15, 20 dní, kdy tady budu víceméně non-stop a prostě ta kondice půjde dolů, protože co si budeme namlouvat? Jako jít tady, projít se kolem baráku, jasně, můžu cvičit. Ale chce se vám cvičit, když takhle celý den sedíte u počítače, nebo spíte, nebo prostě se můžete takhle někde krátce projít, když nemáte tu interakci se světem, jít do obchodu, jít za přátelama, není to úplně ideální, takže obávám se, že posun v restartu mé kondice bude, jakože byl takhle pomalinku, tak teď bude jakože asi propad, takže co víc? No, na co se můžu těšit je, jestli se nepletu 10. čtvrtek, protože kolegovi přijde Cyberpunk, takže potom v tu dobu, kdy budu mít volno, tak si můžeme zahrát a uvidíme, nebo spíš on, a já se maximálně tomu přidám a podívám se na to. Takže to je takový jenom jakože na pobavení, no a v pátek testy a v sobotu výsledek, takže nejpozději v sobotu nebo neděli nebo pondělí se vám ozvu a uvidíme, co bude dál. Takže cestování žádný, kondice žádná a možná bude nějaká reakce, pokud bude něco, co bude za reakci stát. Takže pokud jste dokoukali až sem, wow, čtvrthodinový video, tak vám moc děkuju za vaše obyčejné minuty, protože ten čas, to je to nejcennější, co v životě máte a pokud jste ho věnovali tomuhle videu, tak fakticky moc děkuju a moc si toho vážím. Budu se těšit u nějakého dalšího videa, který bude méně covid pozitivní a mnohem více pozitivní v jiných věcech.
Ještě jednou děkuji.